Víš, jak vytrhnout velrybě stoličku? Zeptal se Vašek, když se škrábal ze závěje ven. Luboš na něj vytřeštil oči. Sestrojíš mořský jeřáb. Dáš velrybě nálož algeny. Pokračoval uvážlivě Vašek. Luboš si přestal zapínat vázání a s úžasem hleděl, co mu to ten kluk vykládá za pitomosti. Načasuješ nálož dynamitu. Sedm, šest, Pět vykřikoval, jako když se odpaluje raketa a když zvolal jedna, vystřelil, objal oběma rukama Luboše kolem krku a vlepil mu pusu. Svalil se do sněhu a jako krtek hrabal sníh, až vločky lítaly vysoko do vzduchu a taky Lubošovi do obličeje. Čemu se řechtáš? zeptal se Luboš, stále ještě ohromený a rukou si utíral z tváře sníh. To škrábe, vysvětlil Vašek. Nikdy jsem ještě žádnýmu chlapovi pusu nedal.